neváhali za svobodu, demokracii a za myšlenku. Na státní svátek 28. října bylo v Hohoveckém kulturním domě nezvyklé rušno. Nezávislý pozorovatel by mohl mít pocit, že se přenesl do doby vzniku první republiky nebo druhé světové války, protože kolem něj všude postávali a diskutovali vojáci v legionářských uniformách. Na důvod jsme se zeptali organizátora akce pana Františka Trávnička. Tak dneska je významný den pro celou republiku, i když se to ještě před několika měsíci nezdálo, protože ta situace v republice je spíše taková, že státní svátky si lidé jako neužívají nebo využívají je pro volno v rodině, na zahrádkách a podobně. A my jsme přemýšleli, jakým způsobem máme připomenout tady ten státní svátek a pětní vzpomínkové akce, které jsme dneska dělali. A protože teda pozvánka na hrad nám nedošla, na slavnostní raut, tak jsme se rozhodli, že uděláme vlastní a že fazula je nejobyčejnější jídlo, které místní Charváti měli jako tradiční jídlo, tak jsme zvolili, že to bude Fazula Fest. Je to první ročník s tím, že ty myšlenky vycházely z dřívějších akcí, které jsme dělali nebo kterých jsme se i účastnili. Zvolili jsme fazulu právě z toho důvodu, že to bylo jídlo chudých, bylo to jídlo místních Chorvátů, protože sídlíme v Lohovci a to je chorvátská obec, takže jsme zvolili tu fazulu a rádi bychom pokračovali i v dalších letech, dneska to zkoušíme, jsme tady poprvé, uvidíme, jak se to chytne a třeba příští rok to bude větší, nebo to zanikne, uvidíme, necháme to v průběhu událostí. Účastníci Fazula Festu mohli nejen ochutnat fazolové speciality, ale také si projít rozsáhlou výstavu, která byla rozmístěna po celém sále. Tak tu výstavu máme zapůjčenou od našich nadřízených ze spolku Československé obce legionářské, protože my jsme jednota Československé obce legionářské a zabýváme se nejenom historií legií, ale zabýváme se všeobecně historií 20. století válečných konfliktů, v níž byli českoslovenští vojáci. A tato výstava je jedna z nejrozsáhlejších, která je už od roku 2012 a zachycuje prakticky naše válečné veterány, kteří ještě někteří z nich žijí. Někteří z nich dneska mají právě dostat i ocenění na hradě, ale jako už je jich velice málo, už je jich jenom asi 400. A je to právě cesta těchto veteránů, těchto lidí za druhé světové války přes Polsko, Sovětský svaz a zpátky domů. Zachycuje nejvýznamnější bitvy, výstavbu jednotek v Sovětském svazu, protože tam jsme měli největší bojové jednotky, které se zúčastnily od roku 1943 až do roku 1945. Takže je to výstava o 60 panelech a zachycuje prakticky ty roky 39 až 45. Velmi zajímavým bodem programu byla komentovaná prohlídka vojenských uniforem, která se vázala k období od vzniku československých legií až po konec druhé světové války, kde jsme se dozvěděli podrobnosti o tom, jak se uniformy československých vojáků vyvíjely a zdokonalovaly. Především si všimneme, že máme jinou pokrývku hlavy, i když ten znak nám vlastně zůstává. Dále signifikantní prvek pro jízdu, ten zůstal zachovaný ještě v období první republiky pro dragouny, tak to jsou červené kalhoty. Říká se, že to bylo z toho důvodu, jak si častokrát odřeli stehna, že jim tekla krev, tak aby to vlastně nebylo vidět. Samozřejmě, že na Fazula Festu nechybilo ani vyhlášení a ocenění nejlepších fazulových specialit. Avšak neoceňovalo se jen to, ale i práce těch, kteří uchovávají památku československých vojáků dodnes. Protože si myslíme, že lidé, kteří nějakým způsobem se podílí na téhle činnosti, tak by jim měli být i nějakým způsobem oceněni, mělo by jim být poděkováno. A některým z těchto členů vojenské historie, členů obce legionářské, kteří dneska přijeli nebo přijedou, tak jsme připravili ocenění formou čestných uznání a pamětních mincí Československé obce legionářské. Měli jsme těch ocenění připravených víc, ale znovu říkám, lidé jezdí často i mají naplánované jiné akce, jezdí do zahraničí, jezdí na akce, které jsou plánovány ještě delší dobu než my, takže bude tady čas a druhá část to dostane potom postupně při nějaké jiné příležitosti. A protože 28. října vznikalo Československo, tak zde nechyběli ani zástupci ze Slovenska, za které zhodnotil své dojmy z akce pan podplukovník Dušan Majerčík. Náš klub vojenské historie oživuje tento druhý jazdický pluk sibírský tým, že sa podieláme vlastne na ukážkach alebo na akciách, ktoré organizuje Československá obec legionárska a podieláme sa na Slovensku na akciách, ktoré sú organizované pod hlavičkou Milana Rastislava Štefanika ako jedného zo zakladateľov československých legií. Naša spriaznená Československá obec legionárska jednota Valtica nás pozvala v tento významný deň.
aby jsme si připomenuli a uctili tento dátum 28.10. vznik Československé republiky. Zaujalo nás prostředí, potešilo nás to, že obyvatelia tohto regionu si uctievajú československých legionárov, ktorí sa nemalým spôsobom pričinili o vznik Československej republiky bojom minimálne na tých troch frontov, to znamená v Rusku, v Taliansku a vo Francúzsku, kde teda bojovali vlastne za štát, za republiku, ktorá ešte neexistovala. Ty boráky nebývaly ostré a když se podíváte vlastně na ten tvar, tak vidíme tady jednak kroužek, který se dával na tu hlaveň. Vidíme tady potom stiskátko, které umožňuje vlastně zajištění té zbraně.